Kapitola 0 až 15b, strana 11, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vymaluj E4, I5, O6 a vymaluj podle osy. Ale já si nejdřív zkontroluju, jestli ta osa je opravdu uprostřed. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady je ještě jeden navíc. 7 není uprostřed, čili já musím dávat dobrý pozor, aby to bylo od osy stejně vzdálené. Tak, jdeme hledat políčka. E4, řádek. E, sloupec, 4. E4, I5, zeleně. Řádek I, sloupec 5. Tak a teďka ještě žlutě, žlutě, žlutě. O 6. Řádek O, sloupec 6. Tak a nyní to překlopíme, vymalujeme podle osy. Takže E4 se překlopí na dvě od osy, na E9, I5 se překlopí na jedna od osy, I8, a O6 se překlopí na O7. To vypadá, že když bych to ohnul, že by se to obtisklo. Tak, teď se dejte do práce vy.